What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Baxem. Čau, Baxi. Čus. Vítej, dneska si zahrajeme společně Overcooked 2. Ale jako naprostá novinka je to, že nesedíme vedle sebe. Jak je to možné, Baxi? To mě zajímalo. Chápeš to? Já jo, protože Steam vydal novou funkci, která se jmenuje Remote Play. A to znamená, že proto, abyste hráli hru, která má jenom lokální multiplayer s vašima kamarádama, tak už stačí, abyste měli jenom jeden z vás tu hru koupenou, měli jste rychlý připojení a můžete pomocí Steamu tu hru vašim kamarádům streamovat. Takže teoreticky, když bychom teď chtěli hrát 4 Overcooked 2, tak stačí, abych tu hru měl koupenou já a nazdílal jsem to dalším třem kamarádům a mohli bychom spolu hrát. No a proto jsme si řekli, že se trochu... Musíš chodit ven, vůbec. Ano, víceméně. Nechtěl jsem to říct přesně takhle, ale víceméně máš pravdu, Baxi. No a máme tady akorát dvakrát menta, což je nevýhoda. Baxtrix je modrej, já jsem červený a blíží se Vánoce, takže jsme si řekli, že uděláme nějaké vánoční potěšení. Co jsi mi to hodil, Baxi? Já vůbec nevím, hele, víš co, já to nasekám, moment. Tak ti budu pořád tady házet další moment, věci, jo? Co to vlastně děláme? Moment, já nevím, co mám dělat, ale teď. No musíme vařit. Budeme jo, vařit jo, dobrá, tak tohle je mouka, tu taky potřebuji nasekat, ne, tu prostě nasypu do toho mixéru. Jo, potřebuji vajíčko. Kde beru vajíčka? Jo, vajíčka. Musíme nasekat tu mouku? Ne, dobře. A potřebuji pomeranč, ne! Dej pomeranč do toho mixéru! Dej pomeranč do toho mixéru! Do jakého mixéru? No do toho, který je přímo teď dole u tebe! A jo. Ne, co to tady děje s tím? Mně se rozbil mixér. Mně se rozbil mixér, asi jeden. Ty jsi mi naházal strašně moc věcí, Baxi. Ale extrémně. Ne, musíš relaxovat, jo. Uvaření to je nejdůležitější, obzvlášť když je tady ta vánoční nálada. Ne, to absolutně ne. Absolutně. No. Vidíš tam to? Tam mám prvé špatné zprávy. Ne. Ano. Ne. Oh, já ne. Se strašně bojím, že se k tomu nedostanu. A jo, dobrý. Ty můžeš ještě z druhé ty strany. Ty můžeš jít z druhé strany, ano, naštěstí, jo. Pak mixer. Moment, jo, jsem tady. Kde je ten pomeranč? Dej mi, tady pomeranč. No ne, ty jsi tam nedal ještě pomeranč. Ty musíš první nasekat. Ne, nasekej ten pomeranč. Počkej, ty nemůžeš. Ty jsi tam dal mou. Jsem dal samou mouku. Moment, já nasekám pomeranč. To je naše první hra, Baxi, tohle bychom mohli zvládnout. Je to úplně základní level. Tak, já už mixuju, za chvíli můžeš dát do pece. Co je druhý? Co mouka, tohle? To je úplně to stejný. To druhý je úplně to stejný. Stejný mix, nasekat? Stejná kombinace. Jo, můžu. Tak jo, pak si na, tady máš tohle. A co mám dělat tady s těma rozbitýma mísama? Nám se rozbila ta mísa. Na, tady máš, ale já ti budu teda furt házet věci. Já vůbec nevím, co s tou mísou mám dělat. Pak si na, zkusí umejt. Hoď to vody, ne, to musíš umejt. To potřebujem. Ne, to potřebujem. To je do mixéru. A jo. Ne, počkej. Ne, nespal to. To je naše jediné jídlo, které máme. Počkat. Natalíř. Je to krásně voňavý, kamaráde. A dej mi to. Krásně voňavé. Dej mi to a neházej to. Dej mi to. Mente, ale mám teďka hlavě, nevím, jestli ti to chci. Podej mi to. Musíme odevzat aspoň jedno jídlo. Dobře, fajn. Dobrý, máme fine. To. Ježišmarja, tady je takovej bordel, ale takovej. Hele, jako máme tady fakt velký bordel, že? No, tak proč jsi to na mě všechno naházal, nechápu proč. No, abys to mohl, neházej to pryč, kamo. Hele, máme tam tenhle ten myšmaš. Teď potřebujeme mouku a vajíčko. Podej mi vajíčko jedno. Ne. Dobrý, chytil jsem. Mouku, dej mi mouku. Musíme hrát házenou. Kam mám prosím tě půjčit tady tohle? Tohle co zahoď. A dej mi mouku. Jo. Dej mi mouku, rychle. Dej mi mouku. Ne, to není mouka. Dej mi mouku. Ano, to je mouka. Dobře. Děkuji. Nechci dobrý. Nechceš to udělat třeba víc naraz? Já nevím. Já bych se snažil, ale ty jsi hrozně nespolupracující člověk na to, že tahle hra je celá jenom o spolupráci. Aha. Hele, aha, tohle, jo, dej to píc, vina, že? Tohle dej píc. To se moje vina. Tak si dej tohle píc. Já nemůžu teďka krájet. Dobrý, já to dávám píc, pořád. Ne! Dobře, já už jsem to dal, já už jsem zase ty práci. Bacha, no já vím, protože nejseš vůbec spolupracující, ty mi házíš věci na zem. Tak co s tím mám dělat? Dobrý, tohle mám. Tak tady házím ale nakrájený věci na zem, já nevím, jestli to uvědomuji, že je strašně důležitý. Dobrý, stihl jsem odevzdat jednu věc. No dobrý, tak já dám třeba pomeranč sem zatím. No máš tady nakrájený věci. Tohle, podívej, já tě tady krájím. Pomeranč, co dalšího, vejce, mouku, potřebuji mouku, aha, jo, mouka, tady jsme, proč mi házíš všude, úplně, ano, vidím to, bohužel to vidím, kde je ta další mísa, kterou si, jo, to mi dej, to potřebuji, hele, do tohohle z toho ještě, do toho dáme vajíčko, jsou tady nějaký špinavý talíře, tak je zatím umej, ok, vem to a dej to do pece, do trouby, do pece už, do trouby, jo, dej to tam. Dobrá, teď tohle můžu teda, co s tím jako mám dělat, to mám vyhodit? No, jo, ne, to je mě, to je do mixeru, to je do mixeru. Podej mi pomeranč, dej mi jeden pomeranč, nasekej mi pomeranč a dej mi ho. Je přímo pod tou moukou, ne, to je vajíčko, Baxi. Hele, teď vyndej tohle.
Počkej, tak na, jak ti to hodím? Ne, vlastně, já to ne, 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 tady, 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 já ti dám talíř. Natrvaš talíř, ty do toho talíře, tady, sem, sem, ne, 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 ne. Rychle, mente, pěš. Pojď. Pěš, mente, rychle. Odvážím, odvážím. Dobrý, hele, máme další, to. Já vím, já nevím, co s tímhle, já nevím, co s tímhle. Děkuji, to nepotřebuji, to nepotřebuji, potřebuji mouku. Já vím, dej tam vajíčka, dej tam mouku, dej tam pomeranč. Hele, umej talíře, víš co, buď, buď něco zase musím dělat špinavou práci. Umej talíře, Maxi. Co k tomu mám dát, ještě pomeranč. Mám pro tebe špatné zprávy. Jaký špatný zprávy? Extrémně špatný zprávy pro tebe mám. Co znamená špatná zpráva? Za chvíli zjistíš. Co znamená? Ne! My jsme stihli odevzat 3 jídla. Kámo, 3 kila, schválně, tak kolik máme, kolik máme? My nemáme ani jednu hvězdu. Maxi, my nemáme ani jednu hvězdu, my jsme nejhorší kuchaři na světě. Ale to je v ocitu, to nevadí, s tím se buď narodíš nebo nenarodíš. Ale o, jakým citu, o jakým citu? To vypadá hrozně složitě. Ne, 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 to nebude složitý, neboj. Nebude to náhodou vor, který jede po rozbouřené řece, že ne, Maxi? Já se tím už trochu bojím, že ano. Tady bude. Jo, ne, takže dobrá, házej mi to. Teď, ne, házej mi to. Házej mi to jídlo, co mám sekat. Dobře, dobře, dobře. Musíš mi ho hodit. Dobrý, hele, já ti ho seknu. A ty ho budeš vařit. Hele, potřebuji pomme frites, potřebuji pomme frites. Dobrý, máš tam kuře, je. Yeah. Dobrá, tohle jde do friťáku. Mhm, potřebuji teďka pomme frites, kamaráde. Ano, ano, už tě házím, hop. Máš je tam, nádhera, dokonce jsi to chytil. No do friťáku nemůžeš dát, ale jsi zahodil, tak další bramboru. Máš dva friťáky na každý straně, tak dělej tam, kde máš kuře, dělej kuřata, tam, kde máš brambory, dělej bramborata. Nebo, ne, já jsem to zahodil, sorry. No, já musím házením, já vím, já s tím házením mám ještě trošku problém. Mente, tak pojď. Teďka mě to nehází, já se frites. Pojď, pojď na to. Pojď, co jsme udělali. Co jsme udělali, já nevím. Kuře s ranoukama. No, tady máš. Dobrý, potřebuji brambory nějaký. Kamo, počkej, mě se teďka dělají hranolky. No nespíš se spálit, nespíš se spálit. Já vím, děkuji. Ale já ti házím spoustu kuřat, jo? Jsou sice na zemi, ale tady neplatí žádná hygiena. Komu vlastně to jídlo dáváme? Rybám? Děláme gurmánský hranolky, ryba. Proč ne, to zahodil? Ne, já jsem to vyhodil. No, kamo? Já nemůžu nic sekat, jenom ti chci říct. Nemám nic na sekání. Ty máš tu těžší práci, já tady jenom sekám. Já mám extrémně těžkou práci oproti tobě. No jako to si nemyslím, zase ty to musíš jenom nakládat, ale musíš to i umývat, to je nevýhoda. Nebo tady se neumývá. Ne, tady se neumývá, to je dobrý, to je dobrý. Kamo, ty ale máš extrémně, ty máš úplně nulovou práci. To není pravda. Ta práce má úplně jako nulovou hodnotu, jako nechci to říkat, jo? To není absolutní pravda. To jako sorry, od tebe to sedí. Natáčíš videa na YouTube a budeš mi říkat, že moje práce má nulovou hodnotu. No prostě jako má, jako já vím, jak se cítí. Jak se teďka cítí lidi, prostě tohle, to je hrozný, podívej, ty fakt ale doslova nic neděláš. Ty ti sekám všechny věci. No, wow, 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 wow. A ty ani nestíháš, pane bože, vydávej, máš tam samotný hranolky. Pravý, první, poslední. Dej tam samotný hranolky někomu už. Kamo, já nemám o talíře. Jo, tady. Talířu máš neomezeně, tak se rozlož, no. Já nemám práci, já na to čekám, o, pojď, hranolky, nalož hranolky a odevzdej, rychle. Kamo, počkej, ne, odevzdej, ne, jenom hranolky. Teď se podívej, úplně vlevo spěl jenom hranolky, no, to spěl odevzdat. Tohle nám vydělá víc peněz, mente, ty nevíš. Ale tam, kde nám odebírají peníze za failnutý objednávky, Baxi. Nebo já to stihnu. A hoď mi věci mezi tím, co jít se... Tak schválně, kolik? No jo, dvě hvězdy, jenom díky mě. Mě to úplně jasný. Jenom díky tobě? No a prosím, cože? Tohle je zrada. Tohle je zrada. Ne, já... dobře, pak víš co, vyber nějakou mapu, vyber něco. Okej, okay, já vyberu mapu. Co třeba Buffett Balloons? Budeme dělat... Ne. Ano, ne. Ano. Budeme mít náš buffet přímo na horkovzdušném... O, ne, to vypadá komplikovaně. O, ne, to vypadá hodně komplikovaně. O, ne, okej, okay, takže děláme burger. Tak jo, já se zorientuji. Hele, já beru housku. Dobrá, chceš sejda? Udělej maso, nebo já udělám maso. Jo, tak udělej to. Já jdu udělat maso. Jediný německý slovíčko, který umím. Käse. Počkej. To je dobrý, to je nejdůležitější slovíčko. To je krásný to, co potřebuješ, slovíčko. Je sír. Hele, salát, ten taky. Nasekáš? Hele, tady máš... Podej mi salát zatím. Ne, kam jsi to zahodil? Dej mi ten sír. Nebo ten sír nepotřebuji. O ne, hoří. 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 Co to je? Co tady hoří? No, já nevím, prostě tady začalo hořit. No, vem si ho. Hele, já tady jdu dát maso, potřebuji rajče a bude to všechno. Rajče, hoď, jenom je hoď to rajče přes toto. Klid. Hoď mi ho. Já ho tady rozsekám. Já se nemůžu, můžeš mi hodit rajče? No, máš ho tady. Tam zrovna se nemůžu dostat, nevadí, já to obejdu. Obejdi to.
kvůli tobě to obejdu. Za to obejdu zpátky. Budeme vždycky tak extrémně těžký levely. Ale každý bude dělat ten burger. Ty děj ten druhý, to je jenom maso a houska, to zvládneš, to je i na tvoje možnosti akorát. Jo, aha, dobře. OK. Velmi vtipné. Ale já ti tady připravím nějaký rajčata. Já potřebuji ten salát, ten dám do toho a tu housku, tu dám sem. Proč to potřebuješ ode mě? Proč mi nejde dát houska na můj burger? Dobrý. Potřebuji housku. Už, hele, teď a odevzdáme. Odevzdávám. Běž to odevzdat. No běž. Dobrý, děláš ten druhej? Neděláš, tak já ti jdu udělat maso. Udělení masa, já zatím budu, víš no, co? Ne, tak proč se to rozdělíme, já budu dělat zeleninu. Potřebuji hasičák, uhas tady to. Já se nemůžu dostat k tomu masu, Baxi. Ale musíš se sklidnit. Já se nemůžu dostat k tomu masu. Musíš to obejít. Pojď zachránit, Bente. Pojď, zachraň mě. No, vůbec to nehasíš. Děkuju, konečně. Konečně, Baxi. Nelíbí se mi, že tady nemáme úplně funkční hořáky, který nám tady se úplně náhodně... Kámo, mě to teďka vyhodilo. No, vidíš, o tom jsem přesně mluvil. Tak jsem hasičák a has. Kámo, to je potom ztráta času. Pojď, soustřed se na misi. Počkej, já tady dělám... Jo, potřebuji maso. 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 No, maso se už dělá, já maso, jsem ho rychle, měl maso. Na špatném místě. Kamo. Dobrý, maso se už dělá, pracuje se na tom. Hele, víš co, já tady zatím umeju nějaký talíře. Kamo, ty zemřel! Jak se to stalo? Kamo, musíme teďka udělat sír. Sír máme, sír se dělal předtím, ten se tam válí na zemi, tak se prostě vem. Hele, maso, kam chceš to maso? Já udělám čerstvý pro zákazníky, já bych se nedovolil jim dávat starý potraviny. Kam chceš to maso? Sem. Rychle, pojď. Počkej, teď máš dělat jenom burger s masem. Teď zase failnem tu objednávku, Baxi. Neboj, kamo. Pojď. A proč jsi to maso kamo. Neudělal sám, kamo, bože, teď tam máš pánev. Já vím. Jo, tak pomoct. Počkej, já to uhlasím. No, pojď. Projdi. Ach jo, teď si pokazal jednu objednávku. Teď si Mente, pokazal... Ono nám to nedalo žádný peníze. No ano, protože to nebyla ta objednávka, kterou jsi měl udělat. Jseš úplně zbytečnej zaměstnanec, Baxi. Naprosto. Sorry, ale někdo ti to říct musel. Pravda wow. Bolí. Teď uděláme jenom maso s houskou. Jako, že bys mě vyrazil. Jako nebo... Ano, já bych tě vyrazil, kdybych byl tvůj zaměstnavatel. Ano, teď jenom maso s houskou. Kde je houska? Tady je houska, pojď sem. Dej na talíř. Dáme sem to maso, dáme si ho vem. Nahoře. Mente, já ti to dokážu. A pojď, jdi to odevzdat. Já jdu udělat mezi tím další maso, protože maso potřebujem. Jamo! Co je? Ty to nemůžeš odevzdat? Dobrý, já už jdu. Tady, pojď. Pojď, já to nepotřebuji, Mente. Já jsem silný, samostatný člověk. Au. Kamo, to začíná být horší a horší. Jako furt to tady hoří, furt to tady hoří. Tady máš tohle, jo? Ale v pohodě. Tady budu házet různý věci. Kolik máme času? Nedívej se, Mente. Kolik máme času? Maso. O ne, kolik? To si hnem, Maso. Sýr, maso, sýr, uděláme jenom maso a housku, a vem to. Maso a housku a jdem. Vem si housku a jdem. Mente. Vem si housku, jenom sem housku. Já už to mám, musím být. Tak to odevzdej. Já už tam běžím. Nemůžu. Já už tam běžím. Mente. Zahoď to tam. Ne, ty nemáš talíř. Já si říkal, že potřebuji talíř. Já nechci nic říkat. My nejenom, že jsme nevydělali ani korunu. My jsme prodělali 20 korun. A to je přesně to, podívej se totiž. Ty za doručení máš peníze. Ale za failnutí ti ztrácí peníze, takže ne, nemůžeš říct, hej, tady za to budeme mít víc peněz a vykašlat se na 3 objednávky, které jsou předtím. To nejde, to tak prostě nefunguje. Dobře. Je tady ale spoustu zamknutek, Pokud byste chtěli vidět naše trápení, tak dejte like na tohle video, já dokoupím ty další levely a můžeme se s Baxem potrápit i dál. A nebo se můžeme pozvat celou naši GTA crew, já s tím problém nemám. Pojďme vybrat něco jednoduššího. Dobrý, tady děláme čokoládové palačinky a to. Dobrý, beru mouku. Vajíčko. Dám to do mixéru, to vajíčko. Hoď tu mouku do mixéru, k tomu. Dobrý, já beru tu mouku, jo, já jsem jí zahodil moc. OK, nevadí. Jdu dát mouku do mixéru, ty se starej o ten druhý mixér. OK. Jdu tam hodit taky mouku. Dobrý je, že to druhý, tam jde ještě čokoládu, tu musíš nasekat nahoru. Nahoře nasekej tu čokoládu. To spadne, že jo? No jasně. Ale ten portál. OK, nasekej to, Baxi. Čup. Jo, už čopuju. Můžu ji dohodit dolů? Podívej na. Jo, dík. Mám. A vem mouku. Hoďme mouku. Nice. Dobrý, teď máme první dvě objednávky, Budeme potřebovat talíře, takže projdi portálem teď. OK. Kam mě to hodilo, ale úplně někam pryč. Já nevím, kam ti to hodilo. Jo, teď projdi, teď to půjde. Ne, a teď ještě jednou.
Ne, teď jsi byl zrovna uprostřed. Ono se to musí natajmovat správně, no teď nemůžeme odevzdávat. Dobrý, dobrý, teď můžeme, máme tady talíře. Pojď, čup, vem jeden talíř a pojď dolů. Máme obě dvě věci ready na odevzdání. Okej, okay. Počkej. Ne, my to musíme ještě uvařit. To musíme ještě uvařit, aha. Dobrý, dobrý, máme to, máme to. Máme to. Máme oba dva talíře. A čokoláda se musí uvařit? Ne, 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 to ten mix, ten pak musíš usmažit. Ne, pojď s tím talířem sem dolů. Pojď s tím sem dolů. Baxi. Jo, je to místo? Pojď, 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 pojď. To napravo, co je na té pánvice. Odevzdáme a máme první dvě věci. To napravo, druhý pravo. Klid, mate. Normální pravo. Když řeknu napravo, tak myslím napravo, Baxi. Dobře, dobře, dobře. Já okay. Jsem viděl, co tvoje napravo je napravo. No, no napravo znamená, že to je napravo, to je pravá boku. Strana. Čokoládu, hoď čokoládu. Jo, čokoláda je na druhé straně. Projdi po... Ne, teď ne, teď ne. Musíš okay, projít portálem ve vhodnou chvíli. A takhle. Dobrý. Dám smažit. A rovnou talíře. Uvařím. Rovnou uvař ty talíře, teda umej ty talíře. Ano, jdu uvařit talíře. Ne, nemusíš vařit talíře, ale ta čokoláda se musí první namixovat. Dobrý, já se o to postarám. Já jsem jí nám hodil čokoládu. Já vím, ale ona se musí první nasekat. Mente, ty máš strašně... Ne. Tohle je špatný. Potřebuji, aby si vzal... Vem to Stýpánve, vem to Stýpánve, vem to Stýpánve. Polož to někam, kamkoliv. Potřebujeme talíř. Talíř, tady napravo. Ne, nemůžeš to dát rovnou na pánvi. Musíš vzít talíř. Tady, talíř. Pojď. Mente. Já ti ho dám tady, vedle pánve. Jde ho tam. Ať to odevzdat. Rychle to jde odevzdat. To nestínem. Yes! Dobrý, no, ne, teď čokoládovou věc. Čokoládu, nemáme čokoládu. Nasekat, nahoru nasekat. Musíme si je připravit. Protože ve chvíli, kdy zase ty odejdou a prostě... Musíme? Do mixéru musíme na tohle. Mouku. Dobrý, máme tady dvě čokolády. Dejte tam čokolády! To nevadí. Jo, aha, jo, ne! Já, takže já z toho vejsnul. Ano, vejsnul z toho. Ano, dobrá, tak já to zahodím. Oba dva mixéry jsou naplněný. Do jednoho dáme čokoládu, do jednoho ne. OK? A musíme to stihnout. Ubejvá nám čas. Máme 23 vteřin. 21. Musíš umýt talíř. Ne, kašle na další. Musíme umýt talíř. Talíř? Jo. A vem to z toho mixéru. Nebo... OK. Proč jsme obkazali. Nevadí. Dáme aspoň tuhle objednávku. A jo. Dobrý. Dobrý, tu jsme dali. No, tahle se nám trochu pokazala, to už nesíháme. Hele, máme 301, já nevím, jestli to je hodně, nebo málo. Ale tohle byl level, který nám šel. Tohle nám šel, že? Podívej na to. Jednu hvězdičku. No, kdybychom nefailnuli ty dvě. Kdybychom nefailnuli ten začátek. Tak bychom měli dvě hvězdy. Dáváme, že? To už je celkem férový. Pojďme si dát jeden poslední level, aby jsme dokázali, že to zvládneme. Pojďme do úplného menu. Musíme brát něco jednoduchého. OK. Něco úplně basic. OK. Maxi, máš rád sushi? Já miluju sushi. Já taky miluju sushi, takže teď se podíváme na sushi restauraci. Tak tohle je mega. Ale musíme to rozstřídit, musíme to... Reiži, podej Reiži. Má tady Reiži? Spoustu... OK, uh-huh. Tak já to nasekám. Reiži... Jo, aha, kamo, podívej. Budem se to házet. Ty budeš motat. Hele, podívej, okurka, kamo. Hotov son, tady. Jo, ryba... Ne, proč sem všude dáváš tu řasu? Ne, řasu nesekáš, do tý to jenom balíš. Dobře, já to vím, mente. No, očividně ne. Hele, talíř, dám ti sem, tady máš rejži. V tom hrnci je rejže, hotová, jo? Když mi hodíš další rejži, dám ti další rejži. Okej. Tady ti dávám lososa, tady beru tohle. Rýži, jo, lososový jsme teď zrovna dělat neměli, okej, to nevadí. Ale můžu je odevzdat. Dobrý, takže odevzdávám. Jo, nebyla to ta první, chápu. Dobrý, takže první okurkový, takže vezmu tady máš rýži. Jo, já jsem to odevzdal bez rejže, já jsem dal suši bez rejže, No nic, budeme předstírat, že se to nestalo. Ještě tam jsou pásy totiž běžící, já jsem si říkal, proč to tak nejde. A řasu, potřebuji řasu. Řasu? Dobrý, mám to. Mám hotový, proč se mi zdá, že tam je... Ne. Paka, patří se nám rýže. Dobrý, mám, rýže hotová, dobrý. Sekám okurku, další je rybí. Potřebujeme vzít tu rybu a nasekat jí. Hele, já ti budu dělat tady suši, jo? Teda já ti budu dělat ty rýže. Ti budu hlídat. Hlídej rýže, já to jdu balit. Aha, ono tohle bude opravdu nejjednodušší. A rovno ti tady umím tohle ta rýže. Dobrý, odevzdal jsem. Teď je okurkový, okurku tady už máme nasekanou. Takže jenom vezmem tohle. Tady je jenom blbý prostě ty pruhy, které ti to hodně znepříjemňujou. Dobrý, rybu, další rybu.
A umí talíře. Umí talíře teď. Jo, umím. Máš tady další rýži, vidíš to? OK, líbí se mi, že jsi prostě náš rýžovár, to je dobrý. Já to se mi líbí. Dobrou, velmi důležitá práce. Tak a jo. Pak se tam musím nastřet naházet ty, jenom ty řasy. To je teplně taky dobrý udělat. Aha. Dobrý, hele, já tady beru další rýži. Tohle beru. Tohle beru a dávej tu rýži vždycky klidně rovnou na talíř. Takže další bude okrutový. Já ti to právě dávám vždycky na talíř. Sorry. S dovolením. Já jsem rád, že s dovolením znamená uhni, nebo tě rozsekám. Vrci, jedu jenom furt drobně, je mi to úplně jedno. Dobrý, talíř, vezmu si talíř. Rýži, jo, dej mi ji na talíř a můžeš jít, děkuji ti pěkně. Potřebuji tohle. A ty potřebuji tohle. A nefailnu, dobrý. Teď rybí, potřebuji rybí. Hodně rychle potřebuji rybí. A rybu. Další rýže, jo? Dobrý, jdu si pro to. Běžím tam. Mám ještě nějaký volný talíře, nebo ne? Topneš. No jsou špinavý. Všechny? No se podívej, dole jsou. Odevzdávám jo, další. Ne, já už to vidím. Další rybí, takže beru tohle. Jdu rozsekat lososa. Tady máš rýže, jo? No a talíř? Nemáme talíř. Tam je vedle hned. Jo, tady je talíř, dobrý. O ne, já nevím, jestli to stínu. Počkej, hlavně do mě teď nedrcni. Dobrý. Další talíř. Bacha. Yes. Ještě jeden, tam je talíř, pojď a rýže taky. Já nevím, jestli to stíhnem. Co potřebujeme? Okurku. Tak já jdu sekat okurku. Běž nasekat. To nestíháme. Nevadí, máme 479 a jsme on fire. Jsme úplně on fire, takže tak já jsem zvědavej. Podle mě. Yes, Baxi. Tři jsme dali, high five. Na závěr se nám podařilo dát si 3 hvězdy, takže vzhledem k tomu, že tohle je couch multiplayer, tak si dáváme teď virtuální high five, jo? 3, 2, 1. Dejme tomu, že jsme se trefili. Vám děkujeme za to, že jste se koukali na tohle video, pokud vás to bavilo a chtěli byste pokračování ve hře Overcooked s nějakýma novejma levelama, dejte určitě like pod tohle video, můžete nám do komentářů napsat, jakou local multiplayer hru byste od nás chtěli vidět, no a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Koukněte na Baxův kanál, dneska jsme tam taky něco točili a to už je od nás úplně všechno. Mějte se krásně, čau! Čas!